A pokud jde o, řekněme, redukci výdajů státu, tak víme, že jsou ohromné rezervy v té oblasti veřejných zakázek. Jestli veřejné zakázky v této zemi tvoří 600 miliard korun ročně, a jestli se hovoří o jejich předraženosti 10 až 15%, což ne vždycky souvisí s korupcí, ale třeba také s tím, že prostě už se to tak nějak za těch 20 let žilo, že chceme pomáhat těm našim privátním podnikům řešit jejich rentabilitu na úkor státu ovšem. A ten stát není přeci dojná kráva. Audity výdajů ministerstev, všechny smlouvy na 1 milion korun prověřit, protřepat, všechny outsourcingy. To je přeci ohromný zdroj zajímavých příjmů pro celou řadu. Zvýšení efektivity systému zdravotních pojišťoven. Když máte veřejné pojišťovny, vlastně všechny, tady není žádná soukromá pojišťovna, jenomže přes ty vazby, jak se vytvořily v některých pojišťovnách, někdo je kontroluje přes ty správní orgány těch pojišťoven, no tak proč by mělo být 9 pojišťoven, co to přináší? Snížení, řekněme, zvýšení rentability tohoto systému je postupná a rychlá integrace těch zdravotních pojišťoven. Když se vezmete tabulku, 290 miliard za ty 4 roky, 164 miliard vyplývající z těch daňových příjmů, takže to je 450 miliard korun. To je odpověď, kde vezmeme ty peníze. Pokud jde o to šetření, nějakých 120 miliard korun, to už je věcí, kde samozřejmě o ty věci bude potřeba bojovat. Takže 500 milionů korun se prostě dá najít. Takže i kdyby oni měli pravdu se svými 650 miliardami korun, kdyby tam nenapočítali 10x číslo mých bod, miliardách korun, tak bychom si s tím nějak poradili. Takže to jsou čísla, která si může každý propočítat a musí mě dát za pravdu. Samozřejmě pokud nebude hospodářský růst, no tak to bude situace, která se bude týkat celé Evropy. Představa toho, že pak se budou škrtat třeba důchody a podobně, no tak já už bych to nechal takovým těm pánům Schwarzenbergům a dalším lidem, chtěl bych vidět, co by následovalo během takového půl roku, když by takovouhle politiku jediní v Evropě začali provádět. Takže já předpokládám, že hospodářský růst bude, že odrazí především, že bude reflektovat růst v západní Evropě a kromě toho ty fiskální stimuly v těch objemech, o kterých jsem hovořil, jsou naprosto realistické. Jenom to chce schopnou vládu, která je si vědoma toho, co může udělat a jaké jsou její možnosti.